Takže výstava Zašla sláva chladných zbraní je zaměřena, jak už vyplývá z názvu, na vývoj chladných zbraní, a to zejména pobočních. Jsou zde zastoupeny základní typy chladných pobočních zbraní, jako je meč, šavle, kort, palaš. Samozřejmě záběr výstavy není pouze na tyto poboční chladné zbraně, ale také je pozornost věnována dřevcovým zbraním a ke zbraním neodmyslitelně patřící zbroji. Časově se výstava zaměřuje na období od raného středověku zhruba do počátku 19. století. Nápad zorganizovat takovouto výstavu se vlastně zrodil díky tomu, že jsem správcem fondu Militárií v Muzeu Těšínska a bylo škoda neukázat širší veřejnosti krásu chladných zbraní jednotlivých druhů a typů. Díky vstřícnosti muzejních institucí, které zapůjčily zajímavé předměty, jsem se rozhodl tyto ukázat v širší kolekci veřejnosti. Tyto instituce, zejména vlastivědné Muzeum v Olomouci a Muzeum Šlonska Češinského v Češině, vyšly vstříc a díky ním bylo možno zorganizovat tuto výstavu. Jak jste si všimli, tak takovým ústředním vizuálním bodem této výstavy jsou skupiny 4 postav. Tady bych chtěl taky předem poděkovat soukromým zapůjčitelům, díky nímž bylo umožněno udělat repliky 4 typů nebo druhů vojáků od raného středověku až po 30-letou válku. Výstavu bylo možno zrealizovat také díky podpoře Evropské unie v rámci projektu Dvě města, jedna tradice.